Ahoj, děti! Na straně 50 nadepsané D6 pokračujeme již čtvrtým cvičením. Tak jaké je zde zadání? Spočítej a napiš. Vidím tady k počítání. Sloupečky 6 minus 4, 16 minus 4. Ono to vypadá velice lehce a pro jistotu si to ještě ukážeme na dopočítadle. Takže jednoduchý příklad: 6 minus 4 rovná se, tak Matý se k nám ukáže 6, minus 4, místo škrtání zakrýváme odzadu, rovná se a výsledek je tady to číslo, které se vejde do té mezery. 6 minus 4 rovná se 2. Jenže my tam máme také příklad 16 minus 4. Tak já si tohle vydám. A ze šestky posunu Matýska na šestnáctku, to znamená, že musím deset políček přidat. Tak teď už mám šestnáct, no a budu zase odčítat čtyři. Takže to je vlastně to samé. Šestnáct minus čtyři a tady dvojka, a to by bylo málo. Ještě. Tady chybí ta desítka, o kterou jsem poposkočil s Matýskem. Takže 16 minus 4 rovná se a do téhle mezery se mě vejde 12. Tak, 16 minus 4 rovná se 12. Takže pojďme. 6 minus 4 rovná se 2. 16 minus 4 rovná se 12. Tak fajn, rozumíme. To byla ukázka, můžete na dopočítadle nebo v paměti, nebo jak chcete, ale puste se do těch příkladů samostatně. Prosím. Tak, přerušili jste si video a dopočítali jste. 8 minus 2 rovná se 6. 18 minus 2, tady je ten příklad, rovná se, tady nezapomeneme na desítku, a je to 16. 10 minus 3, 20 minus 3, aj, tady mohl být problém, tak se vrátíme tady k dopočítadlu, tohle si smažeme a zkusíme si ještě ukázat příklad 10, Minus 3 a potom 20 minus 3. Takže 10 minus 3. Odzadu nejdříve desítku nám ukáže matýsek, ubereme 3 a výsledek je to, co se sem vejde. 10 minus 3 rovná se 7. Já si to zase takhle vyndám, protože to asi budu potřebovat protože tady budu počítat 20 minus 3. Takže z desítky přidám ještě jednu desítku, které desíce a mám 20, no a pokračuji minus 3. Tak, jak jsem si to tady vyndal, tak to použijí, minus 3, jú, tady je mezera. Na to mě teda ta sedmička nestačí, no a já tam dám vlastně tu desítku, o kterou jsem poposkočil. Takže, 20 minus 3 rovná se. Tohle je to, co tam zaplnilo, rovná se 17. Takže pozor, tady je 20. Rozbili jste vlastně desítku, šli jste do té předcházející a ta tady má jedničku, protože tam je jedna desítka. Pozor na to. Tak, dopíšeme. Tak 10 minus 3 rovná se 7. 20 minus 3 rovná se 17. A tady už to vypadá normálně nic. 9 minus 5 rovná se 4. 19 minus 5 rovná se 14. No, asi tam chybu nemáme, ale pro jistotu vždycky radši. Ještě jedna kontrola. 2.12, 6.16, 7.17, 4.14. Máme. Tak, rozumíte, jak si můžete pomoci? No a když to umíte, tak se klidně pustíte do dalšího cvičení.